Strašně důležitý pro nás. My jsme věděli, že když vyhráme za 3 body, tak budeme v té 4, což byl náš cíl a kdo by to bylo řekl před měsícem, takže pro nás hrozně důležitý. No. Ty body, vím, že když hrajou dobře, tak přijdou takže to je jenom nějaký ten bonus za nějakou odvedenou práci, takže je to určitě příjemný, ale všechno to začíná v playoff, takže tam se to všechno nuluje a tam je důležitý, abych byl v té nejlepší formě. Byli jsme 10. lehká krize, ale my jsme věděli tu sílu toho týmu a věděli jsme, že když uděláme nějakou sérii, že tam to bylo hodně vyrovnaný mezi tou 4 a tím 10., 11. místem, takže jsme věděli, že ty výhry potřebujeme a díky bohu, že to klaplo. No. Já si myslím, že celý ten tým nějak zapadl do sebe. Atmosféra v týmu je parádní, takže a to je důležité k nějakým úspěchu. Že? Ani kluci to podle mě moc neřešejí a oba dva chytají výborně, takže pro nás hráče to je super, že když víme, že tam máme tak kvalitní golmany, že ty něco chytějí. Hraje se tak líp. Nějaký větší cíle jsem si nekladl, vždycky si kladu nějaký menší cíle Začalo to tam padat a to sebevědomí pak roste za mě parádní, protože jak jsem říkal, nějakou tu hokejovou jsem ztratil v Kanadě a chtěl jsem zase to dostat zpátky a to je za mě povedený, takže to, co se děje, je šílený a každá malá pomoc je důležitá. Vlastně to, co se děje těm dětem a všem rodinám v té Ukrajině, je prostě šílený, takže jak my můžeme pomoct, tak vždycky to je obrovský plus a všichni rádi asi pomůžeme. Já si myslím, že to bude speciální a co vím, tak to dělá tady Sparta celou tu kampaň a ty to dělají všechno fantasticky, takže o to bych se nebál, že lidi se nudit nebudou a že to bude dobře udělaný a snad přijde co nejvíc lidí a že bude dobrá atmosféra, takže na to se asi všichni těší. Tu 4 jsme chtěli hodně a ty síly už trošku jsme potřebovali nabrat, takže to on nám určitě pomůže a hlavně můžeme zapracovat na nějakých detailech, co nám dělají problémy, takže tak.